Běžnému člověku houba známá jako choroš. Chorošů a jim podobných hub je celá řada a jsou to parazitické houby. My si povíme něco o troudnaci kopytovitém a výrobě hubky na rozdělávání ohně. Většinou dosahuje šířky 10 až 30 cm a výšky okolo 15 cm. Starší houby ale dosahují až dvakrát větších rozměrů. Nejstarší jedinci se dožívají až 30 let, to už je dlouhá doba. Tyto houby rostou směrem dolů, což znamená, že nový přírůstek je vlastně vždycky ze spod a je odlišen jinou barvou od zbytku těla houby. Roste převážně na listnatých stromech, a to zejména na buku, ale dále například na dubu, habru, topolu, javoru a lípy. V pravěku lovci používali tento troudnatec k zastavení a k dezinfekci ran. Stačí přiložit plátek na ránu a něčím ovázat. Nebo se dá udělat i výluh a tím ránu potírat. Ve středověku se z vnitřní části plodnice po macerování vyklépávaly tenké plátky a ty se následně sešívaly. A potom se z nich mohly šít čepice, klobouky, vesty. Podobným způsobem se získával i trout. My si ukážeme v tomto videu právě jak na to. Rourky se nedaly dále zpracovávat, ale po vysušení se používaly k přenášení ohně. Na rozdělávání ohně se dobře hodí i podobný ohňovec obecný. Ostatní choroše se na rozdělávání ohně moc nehodí, protože obsahují většinou velký rourky, malou tu vnitřní část a špatně chytají jiskry. Troudnatec už jsem si před časem našel, zpracoval doma a nechal vysušit. Je vždy lepší ho krájet, když je ještě živý, jde to potom líp. Napřed ořežeme kůru, tu horní část, potom oddělíme rourky a zůstane nám ta vnitřní část, vnitřní dužina, která připomíná jemnou jelení kůži. Vypadá to tak nějak takhle. Tady tu část nakrájíme zhruba na 3 mm proužky a necháme vysušit. Takový vysušený plátky stačí pouze naškrábat, aby vznikla taková vata. Tady ta vata krásně chytne i od jemné jiskry, například od ocílky, jen se musí jiskra trefit do správného místa. Občas to chvilku trvá. Ano, už je vidět, že někam zalítla. Teďko stačí nechat chvíli bejt, nefoukat, nic, jenom ať to pěkně chytne samo. Jakmile tam bude větší oharek, tak stačí přiložit do nějakého připravení hnízda a rozfoukat. Teď už je vidět, že tady okolo už je to černý. To znamená, že už se ten oharek zvětšil. Už můžu trošku začít foukat. Trvá to občas, ale funguje to. Tak já už mám všechno připravený a můžu pokračovat dál. Tady jsem si v kotlíku udělal bukový uhlíky, který jsem si nadrtil. Obecně platí, že z listnatých stromů jsou ty uhlíky lepší. Listnaté stromy, jako je dub, buk, ideálně tady to tvrdý dřevo, mají větší výhřevnost a líp potom chytají i ty jiskry. Dobře se to všechno musí nadrtit, aby tam zůstaly takový ten prášek, ty jemné částečky.
který vlastně se potom vsáknou do tady toho připraveného troudnatce. Takže to tam pěkně všechno vsypu. A zaleju krušovice 12. Jistě, že v tom je voda. Ty krušovice už jsem vypil. Tak, podám si míchačku. Trošku to zamíchám a dám to vařit. Takhle nechám za občasného míchání alespoň 2 hodiny vařit. Následně ideálně 2 dny nechám máčet v nálevu a troudnatec krásně nasákne ty jemné částečky těch uhlíků. Tak je sobota odpoledne. Já tady mám výluh toho troudnatce. Teď už se mi to v podstatě jenom maceruje. Jeden den, dejme tomu. Abych nemusel čekat úplně do neděle, tak jsem si říkal, že bych to mohl vyzkoušet. Vypadá to takhle. A je vidět, jak to je. Jak se to dá krásně natahovat. Teď už jsem to přetrh, ale je to krásně pružný. Ideální je vzít si jednotlivý plátky, dát si je na nějaký kámen a drtit. Nebo ne drtit, ale spíš mačkat, naklepávat, vyklepávat. Chce to opatrně, aby nedošlo k porušení tady toho troudnace, k té naší hubky. Ale já jsem si připravil takhle 2 špalíčky a budu do toho teďko tlouct. Nemuselo by mi to úplně padat na zem. Může to trošku cákat, tak na to buďte připravený. A bouchat opravdu jemně, aby jsme neměli hubku na kusy. Tím, že se hubka takto naklepe, se dojde k rozmačkání té vnitřní části a údery zatlačí ty jemné uhlíky dovnitř. Hubku už bych mohl mít takhle připravenou, už je opravdu tenká a dám ji na chvíli sušit k ohni. Takže hubku mám hotovou, přiložím si ji na horní hranu troudnatce, horní hranu křemenu nebo nějakého pazourku a křesám. Občas chvíli trvá, než jiskra dopadne na to správné místo, ale funguje to skvěle. Chce to trošku přípravy, ale když to uděláte do zásoby, tak budete mít
spoustu skvělého troudu na přenášení nebo rozdělávání v ohně. Tímto bych se s váma rozloučil. Děkuji moc za sledování tohoto videa, celkově mýho kanálu. Děkuji za lajky, odběry a komentáře. Zatím ahoj, zase u dalšího videa.